Berus, dneska je to oficiálně 3 týdny do maratonu a je pondělí a mě čeká první běh po 5kilometrovém závodě, který byl v sobotu. Vyšlo nový video dneska, teď jsem ho tam akorát uploadoval. Koukněte se na to, já jdu běhat, vracíme se zpátky do režimu, čeká nás poslední těžký týden, který uvidíte v tomhle vlogu. Pak už taper a konečně zasloužená odměna po 17 týdnech přípravy. Jdeme na to, dneska nás čeká easy 10 km, zítra 30 km je long run. Jdu na to, jdu běhat, uvidíme se buď po běhu, anebo možná až zítra na long runu. Užijte si tohle video, díky, že podporujete. Máme to a nakonec to bylo 19 kiláčků a jsem spokojený. Říkal jsem teda, že to bude 8 až 10, ale běželo se mi fakt dobře, fakt dobře a byla to zóna 2, čistá zóna 2, endurance deposit. Vidíme se zítra a nakonec zítra nebude 30 kiláků, ale dáme nějaký další těžší tempáč. Takže tak, endurance deposit, 3 týdny do maratonu. Já jdu regenerovat, pak jdu do práce a my se vidíme zítra. Vítám vás u dalšího dne, máme úterý 14. dubna. Už je odpoledne, já už mám za sebou povinnosti a chystáme se na běh. Musím říct, že po včerejšku a po neděli mě docela dost bolí nohy. Já jsem v neděli měl Hyrox instruktor kurz a měli jsme tam v rámci toho kurzu i jakoby 2 Hyrox tréninky, sice kratší, ale já tím, že na ten typ tréninku prostě nejsem moc zvyklý, tak mě to docela odpálilo a včera těch 19 kilometrů, i přesto, že to byla zóna 2, tak tomu moc nepomohlo, protože tam bylo asi 250 metrů převýšení. Každopádně práce se dělat musí a čeká nás poslední těžký týden před maratonem, takže jdeme na to. Co nás dneska čeká? Dneska to bude poměrně jednoduchý, ale náročný běh. Čeká nás 25 km, původně jsem dneska měl v plánu 30, ale tím včerejším tréninkem to malinko snížíme na 25. Je to poslední takhle dlouhý, takhle těžký trénink do maratonu, pak bude tenhle týden ještě jeden long run, ale ten už bude pomalej, pod 20 km. A dneska nás čeká 25 kiláčků a půjdeme to. 3 km rozklus, 5 kiláků v tempu, 2 kiláky výklus, 5 kiláků v tempu, 2 kiláky výklus, 5 kiláků v tempu, 3 kiláky výklus. To znamená, že tam budou 3 5kilometrový bloky, který budou v nějakém tempu 4:40. Uvidíme, jak se poběží, možná trošku rychlejš, možná trošku pomalejš. Každopádně ideálně bych to chtěl držet kolem těch 4:40, což je nějaký tempo, něco mezi half marathon pace a marathon pace. A zkrátka jdeme na to. Já čekám na kamaráda, ten by měl přijet během 10 minutek. Beru si sebou samozřejmě gely, budu si brát asi 3 gely, dám si jeden na začátku, v půlce a ke konci, klasika, prostě to trošku nafuelovat. Nezapomínejte na svoje sacharidy a na výživu při tréninku. To doufám, že už jste si z těchto videí zapamatovali. Co se bod týče, hned vám to ukážu. Co se bod týče, beru si Boston 13, ve kterých poběžím i maraton. Tam nejsou teda karbonové pláty, ale jsou tam energy pods, což jsou takový pláty, které nejsou samozřejmě karbonový, ale taky zlepšují efektivitu běhu, zlepšují ekonomiku běhu. A zkrátka tak, jdu se připravit, outfit už mám ready. Dneska mám na sobě mimochodem věci, ve kterých bych chtěl běžet i maraton, já vám to tady ukážu. Je tu trošku horší světlo, ale mám tady úplně basic Adidas tričko, reprezent tyhle kraťasy. Tady mám svůj pásek závodní, tady to je na telefon a tady jsou přihrádky na gely, kdyby náhodou jste hledali nějaký pásek, tohle je super volba, jsou tu přihrádky na gely, přihrádky na telefon, plus ještě tyhle věcičky, na který se dá připnout i závodní číslo. Takže to jste viděli, jdu se připravit, jdeme na to, vezmu ponožky, vezmu boty a vyrážíme. Ozvu se vám pravděpodobně z běhu. Vidíme se za chvíli. Máme za sebou prvních 5. Abych pravdu řekl, ten včerejší trénink s tím nedělním mýmu srdíčku moc neprospívá. Ke konci už jsem měl 180 tepů. Takže uvidíme, jak to upravíme. Každopádně teď je čas na gelí, vodu a poběžíme dál, no, ale nechutná
nám to ani jednomu, je docela horko, dneska je vlastně takový první horký den. Každopádně makáme dál a mě totálně teče pot do očí, takže musím začít běhat v kšiltovce. Každopádně 3 týdny out, už to dneska odmakáme, ale nechutná nám to. Tak to nakonec dopadlo takhle, nakonec to bylo 14 kilometrů a musel jsem při tom druhém 5 kilometrovém tempu stopnout po 3. kiláku, protože to tělo mi dneska jasně dalo najevo, že už je toho moc. Je pravda, že jsem teď běhal vlastně 7 dní v kuse a ten trénink šel dneska fakt dolů. Je důležité to svoje tělo poslouchat, i když mi to dělá problém. Upřímně jakoby skipnout pro mě trénink je poměrně náročný, ale nedá se nic. Tělo si o to dneska jasně řeklo, takže aspoň 14 kilometrů. Každý kilometr do nohou navíc se hodí. Máme 3 týdny do maratonu, teď už není čas dělat chyby. Co není natrénovaný, už nenatrénujeme. Teď je potřeba to držet. Každopádně tempový běh máme. Prahová hodnota to byla. Nějaký kiláčky jsme do těch nohou dostali, rychlost taky. Víc už netřeba. Teď dáme 2 dny rest a v pátek zase nějaký trošku těžší trénink. Teď je důležitý hlavně to tělo sklidnit, protože ta tepovka byla fakt šílená. Hodím vám tam ještě graf tepu. Bylo to fakt brutální. Jednu chvíli jsem i šel. Trvalo minutu v chůzi, než spadl ten tep, takže nedá se nic. Každopádně dneska už to máme za sebou a ozvu se asi ještě večer, protože dneska tam asi pošlu nějaký dobrý jídlo. Je potřeba to pořádně zregenerovat. Díky moc. Máme tu pátek. Já si konečně cítím dobře. Venku je dneska úplně nádherný počasí. Že rodinko. A nás dneska čeká běh na ovále. Poslední těžký, rychlej, poslední rychlostní trénink. Dohodli jsme se s kamarádem, že chceme jít na ovál. Chceme si dát nějaký dráhy, takže půjdeme nějaký kratší úseky. Ještě nevím, co půjdeme. Každopádně já už mám za svou práci, takže teď je na řadě legrace. Zároveň je to vlastně 2-3 měsíce, co jsem v Praze. Totálně si užívám tady začátek toho letního období. Dneska jsem si na Jiřáku tady nakoupil krásně domácí koření. Mám tu na brambory, pak tu mám červen, tajský kary a alio olio. Miluju, ty trhy jsou pro mě totální guilty pleasure. Já vždycky mám rád si tam něco koupit kdekoliv, když někde jsem. Koupil jsem si tam pak chleba domácí, žitnej a kváskovej s nějakýma semínkama. A mám dneska úplně libovou náladu. Včera naopak to bylo hrozný. Včera mě úplně sejmul ten běh, kdy jsem měl ty totálně jako na to tempo vysoký tepy a zajímavý. Každopádně dneska luxusní den. Já už tady mám klasicky toustíky s medem. Krásně takhle medík, opečený toustík. Tady mám jeden řecký jogurt s banánem. Ještě monstříčka. A vezmu vás dneska na ovál sebou. Těším se, krásný den dneska je venku, brutálně hezky už pár dní v kuse. Dodává mi to hrozně energie a je to super, Já jsem se vám chtěl takhle svěřit. Jdu se napapat a za hodinu letíme svištět na ovál. Poslední rychlej trénink do maratonu. Hell yeah. Let's go, jsme tady na staďáčku a jdeme na to. Tam už máme hezky Honziho, přípravičky.
Je to teda staďáček na Praze 4, děkanka, asi myslím, že se to jmenuje. Hraju tu nusle a nakonec nás čeká pyramida, vytvořil jsem trénink, rozklus, bude to nějakých 15 kiláčků, 3 kiláčky rozklus, 200, 400, 800, 1200, 1600, 1200, 800, 400, 200 metrů a 2 kiláčky výklus. Počítám nějakých 12 až 15 km podle toho, jak moc budeme klusat při výklusu. Mám sebou samozřejmě dvoje boty, rozklusový, karbonky na intervaly a Honzi má takhle krásně nový adizerka na rozběhnutí, v těchto poběží i maraton. S Honzim běžíme maraton a zrovna jsme přemýšleli nad pace plánem a ještě uvidíme, jak se rozmyslíme. Bojím se, aby jsme se trošku nepřecenili, ale zase to nechceme podcenit, takže to se všechno dozvíte v den maratonu. My se jdeme rozklusat a jdeme na to dnešní trénink, poslední těžký rychlostní trénink. Krásný počasí, jak už jsem říkal, let's go. Ten čas se ti vlastně tím. A to je další věc, že to, že vyběhneš v koridoru na 4 hodiny, neznamená, že to nemůžeš dokončit za 3:30, protože tobě se ten čas začne počítat od proběhnutí brány. Když vyběhneš na 4 hodiny a chceš končit po 3:30, tak ty musíš minimálně třeba 3 kilometry fakt kroužit mezi lidma, protože ty lidi prostě běží pomalinku, třeba 6 na kilák a ty tam, vole, chceš prostě běžet 5:20, jo, což je horší zase, ale nic. Uvidíme. Takže dnešní trénink teda. Takže 3 kiláčky rozklus, minutka pauza. 200 metrů 3:10, 2 minutky pauza, 400 metrů 3:30, 2 minutky pauza, 800 metrů 4 na kilák, 2 minutky pauza, 1200 metrů 4:10, ne, to tam bude. 2 minuty pauza, 1600 metrů 4:30, 5 minut, pak máme 5 minut pauzu, pak zase 1200 a to samý až do konce a pak je výklus 2 kilometry. Let's go. Zapínám to, kámo, já bych se ještě potřeboval někam Máme sebou samozřejmě sacharidáček, máme sebou gelíčky a jdeme na to, já se skočím ještě někam na ten hajzl. Nic lidi, vidíme se po tréninku. My jdeme běhat. Rozklus za námi, rychle vyměnit boty a jdeme na první interval. Za minutku začínáme. Osmistovka za námi. 1200, 1600 a pak dolů. Já to teď na chvíli vypnu, uvidíme se potom. 1600 za 4:22, jdem dát gel, trošku napít a za chvíli klusat a jdeme už dolů. Teď nás čeká 1200, pak za 800 a tak dále. Já se ozvu až na konci. Je to dobrý, časově super. A jedem, hezky spocení jsme, paráda. Dobrou chuť, gelíček. Přišla naše podpora a dnešní kameraman, takže díky Aničce budete mít exkluzivní závěr našeho běhu. Takže předává Aničce kameru a jde nám natočit 800, 12 je za námi, jdem na 800. Osmistovka za 3 pade, jdem na 4 kilo, 2 kilo, mám hotovo, je to těžký. Čus, máme tu další den, už je sobota a chci si s vámi chvilku pokecat. Já se momentálně chystám na zápas, dneska mám fotbal a to je takový mimo trošku běhání. Každopádně je to trénink jako každý jiný. Mám za svou práci, měl jsem
tréninky, nějaký masáže, mám vejít za půl hoďky na zápase, takže musím frčet. Každopádně si ještě rychle pokecáme. Ty monstříčka, mimochodem tenhle můj nejoblíbenější. Koupil jsem si rychlosváčů, korny, tyčinku, banán. I občas to takhle vypadá, ne vždycky je to dokonalý. Každopádně potřebuji nějaký carbs na zápas, protože jsem měl naposled snídaní v 8 ráno, teď je nějaká 1 hodina. Každopádně, co jsem vám chtěl říct, je to, že se brutálně už těším na ten maraton. Je to pro mě velký závod, ačkoliv od toho vlastně mám na jednu stranu obrovský očekávání, na druhou stranu absolutně nevím, co od toho čekat, protože já vlastně nevím, jak ten závod probíhá, co to bude zač. Každopádně se brutálně těším, 17 týdnů přípravy od začátku ledna jsem makal, co jsem odtrénoval, co šlo otrénovat, to jsem odtrénoval, tréninky, co jsem skipnul, tak byly z nějakého důvodu, všechno, co jsem mohl dát, jsem dal. Když něco nešlo, zvolil jsem jiný trénink, ale snažil jsem se toho vynechat co nejmíň. Objem tam je naběhaných prostě přes 700 km od začátku roku, což je dost, protože minulý rok jsem naběhal 700 za půl roku. Od minulého roku, od prázdnin do konce roku jsem naběhal 700 kiláků, teď to mám za 3 měsíce, 4. A zkrátka se brutálně těším. Vidíme to s Honzim na tempo nějakých, chtěli bychom zkusit 5 na kilák, vím, že je to velký goal, každopádně se fakt těším a slibuju si od toho maratonu hodně a věřím, že to dopadne. A brutálně se mi na tom závodě líbí hlavně to, že je to i hodně o hlavě. Je to brutálně o hlavě a to se mi na tom líbí. To je na běhu pro mě to nejkrásnější vlastně, co na běhu je, že to je o tom, co máte tady, nejenom co naběháte nohama, nejenom o vašem fyzickém stavu, ale je to o tom, jak umíte pracovat s kebulí a to se mi brutálně líbí, protože to je mnohem těžší práce, jakmile do toho přijde to mentálno, to, co musíte zvládat tady, tak ta práce nabírá úplně jiný obrátky. Kdo závodíte, to víte, ať už závodíte v kulturistice, ve vytrvalostních sportech, znáte to, ten pocit. Já jsem si prošel i závodní dietu v kulturistice, úplně ten samý shit, je to těžký, bolí to, ale prostě ta hlava vás tam dotlačí a to je krásný. To je message k dnešku, já frčím na zápas. Banány jsou fakt top. Banán je nejlepší ovoce. A kiwi ještě. Kdo víte, ten víte. Každopádně kiwi. A ještě je úplně super vychlazený jablíčko a vychlazená hruška. To je taky banger, každopádně. Nic. Vidíme se zítra. Zítra nás čeká long run. Poslední těžký týden. Bude přes nějakých 70 km plus zápas, takže nějakých 80 km tenhle týden lámat budem. Zítra nás čeká 20 minimálně, zóna 2. Jedu na zápas, frčím. Musím trošku chvátnout. Vidíme se zítra. Nechápu. Teď tu máme konec dalšího týdne, odmakaný poslední těžký týden do maratonu a už zbývá jenom taperovat. Chybí nám 2 týdny do maratonu, dneska je neděle, takže vlastně přesně 2 týdny a projdu si s vámi pár věcí na závěr tohohle vlogu. Tenhle týden jsme naběhali poměrně slušný počet kilometrů. Ta kilometráž je tenhle týden 81,26, je v tom 75 kiláků běhu plus 6 kiláků na včerejším fotbalovém zápase a cítím se fakt dobře. Mám po včerejšku trošku rozbitý nohy z toho fotbalu, ale není to z toho běhání, ale spíš prostě z toho, že hrajeme vesnickou ligu. A znáte to, jsou to prostě nemilosrdný fauly a s tím se nedá nic dělat. Každopádně příští týden už budu mít o víkendu klid, protože se nechci zranit a nechci nic riskovat. A mám z toho fakt radost. A mimochodem, tohle všechno, celý tenhle týden a posledních pár týdnů, mi dalo impuls k jedné věci. My jsme se nakonec s Honzim dohodli, že ten čas na maraton upravíme a úplně v ideálním případě bychom asi chtěli jít 03:40:00 koridor.
Samozřejmě já mám ty svoje ambice trošku vejš, mně by se hodně líbilo čas nějakých 3:35. Každopádně se bojím, že těch long runů 30 plus kilometrů bylo málo. Na druhou stranu ta kilometráž není špatná a uvidíme, běžím maraton poprvé, takže já vlastně nemůžu vám říkat, co mě čeká. Každopádně věříme si a 3:40 je za mě reálný cíl, který není nedosažitelný, zároveň to ani není, že bychom se podstřelovali. Mám z toho fakt radost, tenhle týden byl skvělej. Ještě jednou si dáme recap, v pondělí bylo 19 kiláčků s poměrně velkým převýšením, v úterý 14, to byl tempáč, který měl být samozřejmě další, ale víte, nepovedl se. Středa byl rest, čtvrtek jsem měl ráno gym, odpoledne 10 kiláčků, hodně pomalou zónu 2. Pátek bylo intervaly na ovále, 15 kiláků dohromady. Včera v sobotu byl fotbalový zápas, to bylo 6 kilometrů, sprinty, změny směrů, plyometry, všechny tyhle blbosti. A dneska to bylo krásných 17 kilometrů, udělali jsme si randíčko a tak. Tenhle týden odmakaný, mám z toho fakt radost, bylo to těžký, zároveň to nebyl žádný přepal, mě už teď nezbývá nic jiného než regenerovat. V dalším videu si povím něco o taperu, dejte like, dejte odběr, aby vám nic neuniklo, napište mi do komentáře, jaký závody vás čekají tenhle rok a jestli náhodou se třeba neuvidíme na pražském maratonu a tak. Tímhle ukončuju poslední těžký týden do maratonu. V příštím vlogu si řekneme něco k taperu, jak taper bude vypadat. A za 2 týdny vyjde vlog z maratonu, kde uvidíte carpload a všechny tyhle blbosti, jako v minulém videu z 5, podívejte se a ukážeme si expo a všechny tyhle věci. Děkuji, že jste sledovali, ještě jednou odběr, like, napiš mi do komentu, jaký závody tě čekají tenhle rok a uvidíme se u dalšího videa.